Ahoj, já jsem Hexy TV a vítám tě u nového videa. Tohle video jsem jednou natáčel a dával jsem ho na YouTube, ale pak jsem to tak pak jsem to zmazal. Dal jsem to tam ještě jednou teda, byly tam nějaký drobní chybky a mně se to nenahrálo a já už jsem to vymazal. Takže teď to točím po třetí. Takže, tady mám všech 8 dílů malého posudky, teda mám všech 10, akorát mi chybí jednička, proto jsem někde ztratil, ale někde tady je. Takže jdeme na to, tady je deník malého posudky, vidět za všechny peníze a staré dobré časy. Vrhneme se na výlet za všechny peníze. Takže, výlet za všechny peníze se mi líbil, přijde mi to vtipný. Jak si to moc nepamatuju, ale pamatuju si, že on, že Rodrik, to je Gregův brácha a Greg je ten malý posroutka. Ty můžete vidět tady. Tady je Rodrik a tady je Greg. A tady je jejich máma. A oni Rodrika poslali nakoupit jídlo, protože neměli nic. Jako k jídlu a neměli ani víc peněz, takže mu dali všechny peníze na jídlo. Jo, a ještě měli na ubytování. Takže měl koupit chleba, máslo a tak. A místo toho koupil kolu, pizzu, sýrový křupky, skořicový šneky a žvíkačky. No, není to skvělý? Jo, pro něj jo, ale pro rodiče ne. Takže, jo, to... Já vám to přiblížím. Tohle je jejich pokoj, teda když tam přišli. A vlastně oni když jeli, tak Greg je tady mezi kuframa. A oni vlastně, počkejte, já to najdu. Jo, tak tady to není teda. A neře, jo. O, ne. On vlastně, ona, Grego, ono vedle jako jelo auto a on tam byl takový kluk a ona Grega dělal obličeje a Greg teda na ní udělal taky, on se rozbrečil a oni je teda zastavili toho, ty Gregovi, to Gregovo auto a prostě ho šli zmlátit, protože ublížili jim synovi a pak jezdili všude spolu. Prostě kam jeli oni, tam jeli i oni. Docela hrozná náhoda. A ještě vyhráli prase na pouti. Oni jeli na pouť a vyhráli prase. Pardon, že jsem si teď... Takže, počkej, já vám to... Počkejte, já vám to najdu. Tady by to někde... No. Kde tady by to... Tady... On to je jenom prostě vyhráli normální prase. A... Takže tohle by bylo všechno pro výlet za všechny peníze a jdeme na starý dobrý časy. Starý dobrý časy mi přijdou hezký, jako oni tam, jako tady, počkejte, tady někde má být petice, jo tady. Tady je petice, kterou udělala Gregova máma, aby jako byl víkend bez elektroniky. A vlastně tak to, se to tak stalo. A oni vlastně teď vzpomínají na starý časy. A oni teda, a oni šli, ona ta jeho máma uspořádala uklízení parku. Takže von Greg se nudil, ono ho to nebavilo, tak prostě utek, ale nevěděl, že má čip. Takže utekli a jeho máma ho měla na mobilu, jako jeho polohu, protože měl čip na botě a oni vlastně utekli, já vám to ukážu, ještě s jedním klukem. Ježiš, já než to najdu. Pardon, příště už doufám, že to nebudu dělat. Tohle, to neřešte. Prostě s jedním klukem, utekli ještě s jeho kamarádem nebo bráchou.
A oni tam přijeli skautky a pak je naháněli a chytli je. Takže to by bylo všechno, protože už mám málo místa. Takže dejte like, sdílejte, odebírejte nebo dislike, kdyby se vám to nelíbilo a čau!